tady předtím. Prosím tě, Rádíku, nejezdí. Neboj se, to tam nesjede. Ten chlapeček to má hroznější. Kde je ještě? No, ten chlapeček to má jen tak tak, to mu tam. A prosím, že naše lodi jsou ty oranžové zprava. Holky sedějí kde? Poslední. Poslední napravo? Jo. A jedou! Kde je mamina? Pojďte posvodit česnici nejrychlejší ženských posádek. Na 308. Přesně se to bude. Na 308. Přesně se to bude. Na 308. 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 Ještě!